Máš se? Jo, fajn, fajn. Ale dvě jednoduché otázky pro tebe mám. Ptej se. Umíš scénář na tenhle díl? Absolutně vůbec. Tak dobrý, jsme na tom stejně, ty vado. A druhá, proč máš ten mikrofon na hlavě? To mám mikrofon. Já jsem blbý, já mu zapomněl vrátit. A já proč mám ty elektrické šaty na hlavě? No, tak fail, no, tak. Stane se. Jo, no, je často. Game section.